ten náš systém má řadu problémů. Nezdolává dobře třeba extrémně těžký práce. Myslím si, že tady se dá v těch kapitálových systémech rozvinout lecos. Jo. Nezvládá dobře předdůchodové příjmy pro lidi, kteří mají zaměstnance s enormně vysokými příjmy. Ale trvám na myšlence, že ten systém má být doplňující a má být dobrovolný. Jestliže nejsem schopen garantovat výnos, nemohu uložit povinnost.